Tak, dobré odpoledne. Díky, že jste přišli si vyslechnout naši debatu na téma, které jsme zvolili. Ono, to téma může znít trošku kontroverzně, ale protože my už možná tak pátým rokem, já bych se nebála říct, bojujeme s tím, aby jsme vyčistili trh v jistém segmentu, právě od těch, kteří jsou takovými samozvanými odborníky, mnohdy spíše překupníky, než těmi, kteří opravdu disponují vědomostmi a znalostmi, například o chování nanomateriálu. A proto tedy tento název Nanošmejdi. Já si dovolím si představit, jmenuji se tedy Jana Kukučová a řekla bych, že zhruba 15 let se věnuji problematice rizik nanomateriálu a nanotechnologií. Musím vám přiznat, že mnohdy čelím takovým názorům, jako bráníš rozvoji nanotechnologií a díky tobě se zpomaluje vývoj. A já většinou kolegům, kteří se zaměřují na vývoj nových materiálů a snaží se to někam posunout, ale bez znalosti možných rizik, tak právě jim připomínám to, podívejte se třeba na oblast automotiv. V automotiv my všichni víme, že auto může být zbraň. Že auto může být zneužito pro ohrožení života a zdraví některých, ale přesto do auta sedneme každý den, když potřebujeme. A ten rozdíl oproti nanotechnologiím je v tom, nebo používání nanomateriálu, že v automotiv máme přesně vydefinovány podmínky, za kterých používání je bezpečné. V zimě použijete zimní gumy, připásáte se bezpečnostním pásem, použijete nebo vyberete si vozidlo s vyšším počtem airbagů nebo to, které figurí nám neseká hlavy a budete jezdit vpravo, budete jezdit předpisově, takže vidíte a functional safety, co tady kolega Šimoník včera zmiňoval, tak těch oblastí je mnoho. A právě v aplikacích nanomateriálů nám toto chybí. Takže my tady trošku hrajeme hru bez pravidel a průmysl dodržuje jiná pravidla, než třeba by si představovali autority, jako je Státní zdravotní ústav, nebo hygiena, nebo různé regionální zdravotní ústavy. Takže tady uvedení do kontextu této problematiky a něco málo úvodem, ať si uděláte obrázek o nanomateriálech a vůbec, co ta předpona nano znamená. Je to z řeckého nanos, což je trpaslík. A jenom pro ilustraci, kolik je jeden nanometr? Je to 1 miliardtina metru a jedna taková studie si dala tu práci, že měřila rychlost růstu lidského nehtu. A stanovili, že v průměru, ono se to liší, dítě dospělý, žena, muž, palec, ukazováček, že v průměru to bylo zhruba 3,5 mm za měsíc. No a když půjdeme níž a níž, tak si představte, že 1 nanometr je zhruba délka vašeho nehtu, která doroste za 1 sekundu. Jo, takže teď. Jo, vidíte to? Tak toto je míra, kterou opravdu nejsme schopni okem postřehnout. A toto je to úskalí těch nanomateriálů, že když třeba dochází k uvolňování těchto materiálů do prostředí, tak to jsou emise, které jsou okem neviditelné. A to je něco, co je odlišné například, když určitě znáte emise z dieselových motorů, když nějaký starý nákladák se studeným motorem se rozjede a vyvalí se oblak černého dýmu, tak to jsou větší částice, které jsou okem viditelné a ty nano právě okem viditelné nejsou. Takže v tom je to hodně specifické. No a ty nanomateriály, tady můžete se podívat na měřítko, když si to tedy vsadíme do kontextu mikro a makrosvěta, tak se opravdu už pohybujeme v rozměrech atomů a molekul, takže je to něco opravdu velmi malého, co mnohdy ani není laikům představitelné jenom tak snadno. No a ty nanomateriály nebo aplikace zažívají rozmach v posledních pár desetiletích. Tady můžete vidět výčet, kde všude lze již najít aplikace nanomateriálů. Vy se s tím můžete na trhu setkat. Takže určitě kosmetické přípravky, když vejdete do jakékoliv drogerie, tak je dost pravděpodobné, že na to narazíte. Opalovací krémy, dekorativní kosmetika, nátěrové hmoty, je toho opravdu mnoho. No a proč jsme zvolili teda tady toto téma nanošmejdu? Já teď trošku zvolím formát storytellingu. My zhruba před asi takovými 5 lety, bylo to těsně po covidu,
kdy i politici cítili potřebu to intenzivně řešit, tuto problematiku vůbec šíření infekce. Zejména ve školských zařízeních. A trošku si dovolím takovou osobní vsuvku. Má dcera měla zhruba 3 roky v té době a chodila do školky. Takže toto byla i mé osobní zainteresování do této problematiky. A ukázalo se, že v některých předškolních zařízeních došlo k aplikacím nanometrických částic oxidu titaničitého. To znamená, že byly suspenzí, asi 0,5% pouze, vystříkány sociální zařízení v 29 školkách jistého městského obvodu v Ostravě. 29 školek, je to několik tisíc dětí. Byly vystříkány stoly, na kterých si hráli, dokonce byly vystříkány nebo ošetřeny takto některé hračky. Argumentace byla ta, že je snaha zamezit šíření infekce COVID-19. No a my jsme v ten moment rozjeli diskuze s kolegy, jestli toto už není přes čáru, tato aplikace, protože když my se zabýváme totiž s některými kolegy analýzami lidských tkání a tělních tekutin a když designujeme některé studie, tak mnohdy nás zastaví etická komise, že tady toto, to už jsou děti, tady prostě nemůžete ani kapku krve navíc odebrat z etických důvodů. No a toto se přiznám, že mi otevřelo kudlu v kapse a adresovali jsme dotazy na některé osoby a kdo to povolil, tady ty aplikace v těch školkách. Ukažte nám, kdo teda řekl, je to v pořádku, není to rizikové a můžeme vystavit tomuto několik tisíc dětí. Navíc bez vědomí jejich rodičů. A ukázalo se, že tady máme strašně moc děr, kdy vlastně schválil to nějaký ústav někde v zahraničí, že ta aplikace je bezpečná, žádná autorita v České republice to nebyla. Pak jsme vedli diskuze, zda vůbec to účinkuje. A když si vezmete, ti výrobci deklarovali, že ty nanočástice mají kolem 5 nanometrů, což je strašně malé. Částice kolem 40 nanometrů pronikají do buněk. Ono je to rizikové v tom, že když vdechnete takovéto částice, tak oni velmi snadno projdou do krevního řečiště. No a v rámci organismu se mohou potom dostat kamkoliv do cílového orgánu. Ještě další důležitý aspekt. Oxid titaničitý, nevím, jestli znáte, oxid titaničitý je běžně v barvách bílý pigment, používá se na, jako nátěrové hmoty na stěny, ale to jsou mikrometrické částice, které jsou větší. Když půjdete dolů, tak to má zase nové účinky a čistí to ovzduší, má to antibakteriální vlastnosti, ale má, představuje to i jistá rizika. No a to je to, my jsme se tady dotazovali, jestli to vůbec funguje. Když to tedy funguje, což jsme tedy rozporovali, že to tak nemusí být, tak jestli ty děti nejsou zbytečně vystaveny některým rizikům, argumentace té společnosti, budu tady politicky korektní, nebudu jmenovat, ale pokud to někoho zajímá, nemáte problém to dohledat, tak argumentace byla ta, že se to neuvolňuje z těch povrchů, že to tam drží, že to je bezpečné, že nikdo na to nezemřel a ani, že to žádná nádorová onemocnění nevyvolává. Tak my jsme toto rozporovali. Tak vy tvrdíte, že po 2 letech je třeba reaplikace. Tak proč? Protože dochází k otěru těch nanometrických částic. Když si uvědomíte, děti ve školkách, jak dítě ve školce funguje, že vezme si kostku a začne s tím mlátit do stolu, pak se bude olizovat ruce. Takže my jsme se tady dotazovali, zda ty částice mohou vstupovat do organismu dětí. A specifikum těch nanočástic oxidu titaničitého jsou ta, že to je materiál, který je nedegradovatelný. Jo, sloučeniny kovů nerozložíte, oni maximálně změní svou chemickou formu. To znamená, my když tady toto budeme systematicky dlouhodobě vnášet do životního prostředí, tak se toho nezbavíme. A to je to, po čem my jsme tady volali. Po zodpovědných aplikacích nanomateriálu. Takže já bych tady chtěla s vámi sdílet ten postoj, že nechceme iniciovat nanofobii, ale chceme iniciovat zodpovědné aplikace nanomateriálu, protože to jsou materiály, které mají potenciál změnit některé biologické funkce, které zejména v případě oxidu titaničitého zůstanou v prostředí, takže my se jich tak snadno nezbavíme. No a teď to je o tom boji s těmi společnostmi, protože nemáme, jak už jsem zmiňovala, pravidla hry. Takže oni sami, ti zodpovědnější, tvrdí, no tak nám řekněte, podle čeho máme hrát. Jo? My tady máme puk, vy tady máte kopačák a jak hrajeme? Na co střílíme a kdo? Čím?
Jo, takže to je něco, kde my máme teď momentálně díru na trhu vůbec v těch regulacích. A důvod, proč jsem si tady přizvala tady tyto dva výborné sparingy, mimochodem i přátelé, je to, abychom se pobavili vůbec a srovnali. Tak já jsem vám teď ukázala tu džungli, kterou v aplikacích nanomateriálu těch reálných máme. Ony samozřejmě jsou i zodpovědné firmy, kde ty aplikace jsou bezpečné a dávají smysl, ale my vám tady chceme poukázat ten druhý konec toho spektra, že společnost, která dříve se věnovala něčemu úplně jinému, najednou tvrdí, že jsou odborníky v nanotechnologiích. Jo? A jsou schopni s vámi vést diskuze a argumentovat totálními nesmysly. Takže jsem si přizvala kolegy, aby jsme to srovnali s kosmetickými prostředky, protože tady Žaneta se věnuje dlouhodobě kosmetickým prostředkům a to je i ta aplikace, aplikace Green Scan, jestli mohu poprosit o pár informací k tomuto. Tak, určitě ano, děkuji Janí. Dobrý den, mé jméno je Žaneta Milošová. Samozřejmě zabývám se dlouhodobě kosmetikou, ne teda jenom čistě nanotechnologiemi nebo nanomateriály v kosmetice, ale obecně škodlivými látkami a věnuju se v podstatě vzdělávání nebo informovanosti nebo osvětě o tomto tématu vzhledem k veřejnosti, široké veřejnosti, takže jako používat normální jazyk v podstatě. Vytvořili jsme na greengate.eu, vytvořili jsme nějaký blog, nějakou brožuru, aplikaci, kterou stále vyvíjíme, samozřejmě nějaký e-learning a tak dále. A máme těchto produktů více a samozřejmě ještě stále rozvíjíme. To jenom tak jako na úvod, kdybyste se chtěli někdo podívat nebo něco zjistit více, třeba k tématům, o kterých se tady budeme bavit, tak určitě se tam můžete mrknout. Já určitě souhlasím naprosto s Janou v tom, že je potřeba legislativně všechno ošetřit dopředu, než se to začne aplikovat, protože jestli můžu poprosit o další slide. V podstatě nám historie se neustále opakuje. To víte sami moc dobře, v jakémkoliv tématu pasuje to na všechno. Naše chování se málo mění, ale mění se. Ale v podstatě, když zase se vrátíme k těm škodlivým látkám, tak cigarety byly dávno dlouho propagovány jako něco super a jak každý doktor vlastně kouřil, v minulosti herci všichni, že jo, na kameře kouřili a bylo to něco strašně cool, jako jak se dneska říká moderně, a taktéž v podstatě DDT, moje mamka říkala, že se tím normálně prašili doma, všechno slepice, králíky, protože v podstatě hubily blechy. Postupem času jsme zjistili, co tyto látky, nejen tyto, i ftaláty a další, vlastně mohou způsobovat. A to je to vlastně, že to nedostatečné testování, nebo testování nějakými technologií, které máme dneska, je něco jiného, co třeba budeme mít za 10, za 20 let, za 5 let i. A to samé se týče i těch nanomateriálů. A tady vidím vlastně to největší úskalí, že by se mělo testovat pravidelně a vlastně na další možnými technologiemi, ale zároveň i na něco, co nově objevíme. Například endokrinní disruptory. Já se jenom zeptám, jestli někdo tady zaslechl někdy tento pojem endokrinní disruptory. OK, super. Vlastně jedná se, já to jenom tady s dovolením trošku vedu, protože pak na to navážu a určitě se ještě o tom budeme bavit. Endokrinní disruptory jsou látky, které se chovají jako hormony nebo se mohou chovat jako hormony v těle, popřípadě je mohou napodobovat nebo blokovat ty chody těch hormonů v těle. Jo? Takže vlastně my fungujeme v podstatě na hormonech, fungujeme jako chemicky nějaký v uvozovkách stroj nebo nějaký systém, lépe řečeno. A tyto látky nabourávají, jak říkám, tento systém a mohou způsobovat v podstatě velké škody. Ať už jde o civilizační choroby, jako vysoký tlak, diabetes, v podstatě i rakovina a tak dále a mohou vést těmto nemocem nebo nějakým stavům, které tyto nemoci později třeba mohou způsobovat. Samozřejmě těch faktorů je spousty a každý jsme trošku jiný, každý máme jiný imunitní systém a fungujeme trošku jinak, takže nejde to samozřejmě nikdy úplně zobecnit a proto je těžké říct třeba ano, mě konkrétně, já nevím, dejme tomu, kouření cigaret způsobilo nějakou rakovinu, pokud se přímo neprozkoumá ten konkrétní nádor, aby jsme řekli, že to je z tohoto. A ty nanomateriály mohou představovat právě to skryté riziko. Samozřejmě já jsem určitě pro, pojďme je zkoumat, pojďme je aplikovat, pojďme je řešit, protože určitě v tom je obrovská budoucnost, asi největší vidím, nebo přínos v medicíně.
možná všude jinde aj, ale co se týče medicíny, tak tam mě to jako hodně zajímá, a samozřejmě ta kosmetika a tak dále. No, nicméně, abych se vrátila k tomu, co jsem chtěla říct, je, že je potřeba teda znovu látky přezkoumovat, testovat je poctivě a vlastně, jak Jana říkala už o těch nějakých šmejdech nebo možnostech, že některé firmy nejsou úplně korektní, tak jak z historie právě známe, že některé firmy testovaly, zjistili, že třeba nějaká látka je rakovinotvorná nebo třeba způsobuje nějaké léčivo, když se narodí děti, že jsou bez ručiček, nožiček nebo jinak postižení. A ty firmy to třeba věděly, ale vůbec nepublikovaly tyto data. A v tom vidím to riziko, že některé firmy vědí o tom riziku, vědí, že to může nést nějaké následky, ale třeba to tají, jo? Ale to je určitě, věřím tomu, že to je malé procento trhu, ale je to taky možné riziko. Takže souhlasím s tím, že legislativa by měla být prvně ošetřena, než se dostaneme dále, aby jsme toto pokryli. Jenom, co vlastně zmíním, včera jsem byla na výborné přednášce právě nanotechnologií a bylo to cílené na medicínu konkrétně a řešilo se tam, jak vlastně nanotechnologie nás může ovlivnit, jak nás může léčit rakovinotvorné buňky, jak může rozbít, prostě zabít a vylečit tu rakovinu, v některých případech už se tak samozřejmě děje. A já to vnímám jako velmi pozitivní. Viděla jsem spoustu přednášek a všichni byli strašně z toho nadšení. A tam právě ta řečnice zmínila věc, kterou jsem nikdy nečetla. Jo. Zmínila, že vlastně ty lipozomy, které jsou aplikovány do těla toho konkrétního člověka, aby vlastně likvidovaly nějaké nádorové buňky, se můžou hromadit v játrech. A teďka, co se tam může dít? Jo, my to nevíme. Je to chvilku, zkoumáme to samozřejmě, řeší se to na nějakých hlodavcích a podobně, ale vlastně nevíme. To riziko tam nějaké může být a proto vlastně třeba i to zdržení z té legislativy. Já to vnímám jako na jednu stranu pozitivně, jako teďka, když ještě vlastně na to navážu, že zdržujeme něco, co může mít velký přínos pro medicínu, pro naše zdraví, ale na druhou stranu jako je potřeba se občas zamyslet, jestli neexistuje třeba nějaká jiná trošku cestička, kterou bychom mohli jít a dojít nějakému výbornému výsledku. Jo? Takže jako určitě souhlasím s tou stranou, pojďme udělat legislativu, ale pojďme to udělat nějak chytře, jo? Nějak hbitě, máme něco, pojďme to rychle otestovat, a, nebo rychle, no. Vím, že to tak úplně nefunguje, ale jako dá se to určitě řešit, vidíme to, že to existuje. Takže tady bych to... Já bych do toho ještě vstoupila, ono určitě. Jsou dvě takové pěkné, jak to je česky, claims? Reklamy. No, nebo sdělení, nebo statement, sdělení. Jo, better safe than sorry. Se aplikuje v některých oblastech, takže radši zaujměme tu strategii, kdy budeme vnímat to, nebo to, ta strategie předběžné opatrnosti, to se v nanotechnologii dost často zmiňuje, ale vedou se s průmyslem diskuze, jak by to mělo přesně vypadat, ta předběžná opatrnost. No a pak je ještě jedna taková pěkná, takové pěkné tvrzení, a to údajně jsem slyšela ve vazbě na německý trh, když tak mi to, Lukáši, prosím vybrat, nebo potvrď, jestli to víš taky, no trust, no market. V případě aplikací, a to myslím, že je na člověka konkrétně, že? Když to vyjde v jednom z testů toxicity pozitivně, tak není možné to pustit dál. A já bych tady představila ještě kolegu, který se právě zabývá zdravotnickými prostředky a jejich uváděním na trh, takže pěkně navážeme, tady jsme se bavili o kosmetice, vidíte, že tam už jsme trošku dál, a právě já vnímám ten segment zdravotnických prostředků ve vztahu k aplikacím nanomateriálu jako ten, kde už je to, řekla bych, asi nejdál. Nevím, jestli ještě něco je dál než zdravotnictví momentálně. Asi zatím ne. Ahoj, já jsem Lukáš a myslím vás, o kosmetice moc nevím, proto vypadám tak, jak vypadám. O tom samotném nanu taky moc ne, proto v něm nepracuju. Ale o těch zdravotnických prostředcích jako takových, tak tam se na tom trhu pohybuju zhruba kolem 10 let a pomáhám společnostem uvádět výrobky na trh. A tam, jak já většinou bývám ten skeptik a ten, který právě se snaží strašit, tak dneska mi holky říkali nestraš. A je to prima, já jsem poslední a strašit nebudu, protože tady zaznělo, že je to velká džungle v rámci těch nanomateriálů. Naštěstí v těch zdravotnických prostředcích, tak tady nějaké ty noty máme. Problém je, že ne vždycky se ty noty hrajou správně a ta výsledná melodie nemusí vždycky odpovídat tomu, co si představujeme, že by mělo být
vědět pod tím slovem bezpečný a efektivní. No trust, no market, určitě s tím souhlasím, ono v tom zdravotnictví se to možná uplatňuje ještě dvakrát tolik, protože přece jenom ta negativní kritika nebo negativní vjem oproti tomu zdravotnickému prostředku dává dvakrát tolik problémů než ten samotný pozitivní. Takže v momentě, když zjistím, že mě nějaký zdravotnický prostředek nebude dělat moc dobře, tak už nebudu kupovat ten zdravotnický prostředek. To se rozkřikne hrozně, hrozně rychle. Naopak, když mě dobře dělat bude, tak se to až tak rychle nedozvíte. Velcí hráči na trhu, kteří mají ten trh relativně obšlápnutý, tak si do něho nenechají moc kecat. Ale co chci říct, ve vztahu k tomu NANu, tak nějaká legislativa a řekněme ty noty pro zdravotnické prostředky tady jsou už od roku 1993. V posledním desetiletí se stala spousta věcí, ukázalo se, že spousta prostředků, které uvedené na trh jsou, tak nejsou uvedené zcela lege artis, nejsou zcela bezpečné, tak jak prokazujou, a proto se začala legislativa měnit. V tuhle chvíli hrozná spousta výrobců, hrozná spousta poradenských společností říká, ano, změnila se legislativa, teď to bude velký armagedon, spousta výrobků skončí, protože bude hrozně těžké dostat se na trh. Já vždycky všem říkám, je to obrovská příležitost pro to prokázat a právě zvýšit tu důvěru v jednotlivé zdravotnické prostředky, tak aby právě uživatelé a pacienti začali z pohledu toho výrobce daleko víc kupovat a využívat ten konkrétní zdravotnický prostředek. No ale co se týče NANa, když teda se bavíme o nanosvětě, tak co je úžasné, tak v té naší legislativě zdravotnických prostředků už je v téhle chvíli zakotvená část, která se týká použití nanomateriálu ve zdravotnických prostředcích. Což je úžasné, protože v té předešlé legislativě takhle explicitně nic vysvětleno nebylo. A tím pádem v momentě, když výrobce použil nanomateriál a řekněme si celé upřímně, nano je sexy, jo? Stejně jako AI je sexy, v momentě, když někdo napíšete AI nebo nano, tak to všichni chtějí, protože je to moderní. A už to bude fungovat, protože to tak přece musí být. Takže když někdo použil nano, nijak zvlášť se to neřešilo. A ty si tady třeba zmínila ten oxid titaničitý. Různé nápady byly nanášet tenhle ten oxid na povrchy implantátů, protože tím pádem oni jsou daleko nesmáčivější, pak je tam daleko lepší biologická bezpečnost, v tom těle se nevyplavují částečky kovů do těla a podobně. No a nikdo to nereguloval. V tuhle chvíli v nové legislativě zaznívá, že v momentě, když výrobce používá nanomateriál, tak už se musí zodpovídat někomu dalšímu, někomu, kdo by měl být odborník. Můžeme se určitě bavit a diskutovat hodiny o tom, kdo ten odborník je. Nicméně ve výsledku, když já jako výrobce budu chtít použít materiál, nanomateriál, tak už to pro mě nebude tak jednoduché, že bych ten výrobek umístil jen tak na trh, ale bude mě to muset někdo schválit. Krásný příklad je třeba rouška nebo respirátor. Nevím, jestli si dovedete představit, jak vypadá rouška nebo respirátor, ale kdybyste si to nedovedli představit, tak je to taková věc na pusu a mělo by to chránit třeba proti covidu a podobně, pokud jste o tom neslyšeli. Každopádně, ta rouška jako taková je zdravotnický prostředek 3 rizika 1. Což je ta nejnižší třída rizika a výrobce, když vyrobí roušku a chce ji uvést na trh, nemusí žádat o schválení nebo udělení jakéhosi certifikátu nějakou třetí stranu. Což pro ně je fajn, protože ušetří hromadu peněz. Když na tu roušku nanese nanomateriál a řekne, že ten nanomateriál zlepšuje její frtlačí schopnost, tak upřímně vy jako spotřebitel, když si vezmete vedle sebe dvě roušky a budou stát o korunu jedna dráž, protože má nanomateriál a druhá ten nanomateriál nemá, ale ta vám bude tvrdit, že je lepší, protože má nanomateriál, tak si koupíte tuhle. Že? Otázka je, co se s tím nanomateriálem děje, přesně jako od udírání kostek ve školce, když ten člověk bezprostředně dýchá skrze tu roušku a ten nanomateriál se může uvolňovat a vstupovat do těla. No a
tím jenom chci říct, že ta legislativa ve zdravotnictví tohle to upravuje a říká, pokud je tam materiál, tak už to v žádném případě, nanomateriál, tak už to v žádném případě nemůže být zdravotnický prostředek třídy 1, čímž pádem musí ten výrobce požádat nějakou autoritu k tomu, aby prověřila, jestli výrobce dostatečně prokázal bezpečnost a účinnost toho zdravotnického prostředku s nanomateriálem, čímž pádem klesá riziko toho, že by mohly na trhu se vyskytovat zdravotnické prostředky s nanomateriálem, které by mohly být nebezpečné. Mm-hmm. Takže v té džungli jakýchsi problémů a legislativního ukotvení nanomateriálu to zdravotnictví asi nejdál, ale taky pořád jsou takový filutové, kteří zkoušejí a krásně schovávají, mimo jiné, já jim taky radím, jo, jak to udělat, aby to teda takhle nemuselo být. Ale samozřejmě všechno s mírou, protože někdy ty požadavky, tím, jak je to nové, tak nejsou úplně zcela přesně nastavené tak, aby byly splnitelné pro toho samotného výrobce. Oni se potom v tom trápí, utápějí a podobně. Mm-hmm. Děkuji. Já bych se ještě vrátila tady k těm kosmetickým prostředkům, jako přípravkům, prostředky a přípravky, je to tak? A když jsme se bavili o tom, že bude tam nějaká složka, která to najednou může činit rizikovější, tak u kosmetiky to lze taky krásně kategorizovat, že děje se tak standardně, že by byla kosmetika takto rozdělena, anebo to až vy tím pohledem právě přes tu aplikaci Green Scan jste schopni takto nějakým způsobem pomoci spotřebiteli v erudovaném výběru? No, samozřejmě existuje legislativa, která ošetřuje kosmetické produkty nebo respektive to složení, co tam výrobce vlastně může dát. My řešíme spoustu komplikací s tím, vlastně jaký název napíše na ten obal. Když si vezmete jakýkoliv produkt, třeba máte něco u sebe, i ten deodorant, a mrknete se, jak je napsané složení nebo ingredients, tak vlastně ten název, ten obchodník může použít, jaký chce. A někdy ta látka má i třeba 100, 150 názvů. Takže my třeba máme problém s tím, že některý výrobce napíše, já nevím, aqua, jako voda, někdo napíše voda, někdo napíše water, někdo napíše wasser, jestli mluvím německy správně, a tak dále. A teď jako vzniká ten konflikt, ještě když je to jiný jazyk, tak je to v pohodě, tak jsme schopni nějak to jako uhrát, ale pokud je to nějaký jejich název, tak tam už máme problém a proto se stává to, že některé látky nemáme klasifikované, ale není to tím, že by třeba v té aplikaci nebyly klasifikovány, jenom ten výrobce třeba použil název, který my zrovna ještě nemáme. My to samozřejmě furt vyvíjíme, zlepšujeme, teďka už budeme používat i AI, takže určitě se posuneme víc dopředu, ale jako pomoc to nějaký ukazatel tam být může. Já se jenom ještě vrátím vlastně k tomu oxidu titaničitému. Já jsem to rozjela trošku do té lékařské sféry, ale abych se vrátila k té kosmetice a třeba například nějakému opalovacímu přípravku, po případě krému a nějakému a tak dále. Jenom trošku vsuvka, vlastně když se podíváte, tady jsme vybrali nějaké 4 produkty a těchto 4 produkty mají nějakých 55 unikátních ingrediencí. To znamená, že některé jsou samozřejmě použité dvakrát, tak je tam nemám napsané. A když si uvědomíte, že nejspíš deodorant, zubní pastu, šampon a co to tam mám ještě? Mýdlo. Používáme každý z nás, to jsou základní 4 nějaké produkty, ale určitě si uvědomíte, kolik toho ve finále použijete denně, takže denně je to třeba až 150 unikátních látek. Tady legislativa, jinak je to nařízení teda Evropského parlamentu 1223, kdybyste se chtěli podívat blíže, vlastně říká, co můžeme a nemůžeme v té kosmetice použít. V kosmetice obecně se používá nějakých 24 000 látek, plus minus, obecně některé se zakazují, některé se zase jako povolují, nebo se omezuje jejich množství. A tím navážu na ten oxid titaničitý znovu a vlastně to jsme viděli krásně, myslím 2 roky zpátky, to je pokud se nepletu, že byl oxid titaničitý zakázaný v jídle. Byl zakázaný jako pochybností nebo možností toho, že může být genotoxický a vlastně představuje nějaké riziko pro nás. Oxid titaničitý známe velmi dlouho, užívá se všude snad skoro prakticky, tak jak Jana zmiňovala, nějaké pigmenty, barvy, ve žvíkačka ho máme, vlastně takové ty cukrovinky s tou bílou polevou, jo, když se bavíme o jídle, to jíme všichni nějaké, takže když se podíváte, může tam být, označení má, myslím, v potravinářství S171, teď si nejsem úplně jistá. V té kosmetice to omezení je v podstatě co se týče nějakého opalovacího krému, tak tam se může použít, myslím, 25% hmotnostních, to znamená, že máte 100 ml, tak 25% toho tam může být oxidu titaničitého a on tam slouží jako nějaký ochranný filtr, UV filtr, to asi
vlastně všichni znáte. On jako je super ve vlastnostech, co se týče nějakého odrazu nebo pohlucování toho UV záření, a v tomhle hraje pro nás důležitou roli, protože jasně, slyšíte dnes a denně, jak se máte mazat a nevystavovat se sluníčku a tak. Otázkou je, co můžu dělat pro to, aby se nemusel tolik patlat a jak se můžu třeba případně obléct, skrýt se ve stínu, nechodit na sluníčko odpoledne a podobně, to jste asi slyšeli také všichni. Těch možností, co můžete udělat, je samozřejmě víc. Ale problém je, já nevnímám úplně tak problém jako u toho klasického oxidu tenčitého, problém vnímám právě u toho nano, a nejenom já, samozřejmě je to její vědecky podloženo, že vlastně některé částice, pokud jsou velmi malé, mohou pronikat do pokožky a dále pak do organismu a někde se třeba hromadit a tak a způsobovat třeba nějaký problém. A to právě proto se snaží legislativa omezit. A v podstatě, když byl zakázaný ten oxid titaničitý v potravinářství, tak Evropská komise navrhla, co se týče kosmetiky a také lékařství, aby zvážili vhodnou alternativu. Já říkám, pokud jako použiju oxid titaničitý čistě jako barvivo, třeba aby jsme měli krásně bílé pilulky nebo krásně bílou zubní pastu, tak jako je na nás, jestli si řekneme, opravdu potřebujeme úplně bílou zubní pastu nebo opravdu potřebujeme bílé pilulky, takže tam, kde můžeme to vynechat, vynechejme. A třeba ano, pokud nemáme vhodnou alternativu k oxidu titaničitý, jako že UV filtru, pak samozřejmě asi je na místě ho občas třeba použít. Ono to byl krásný příklad, právě Francie toto iniciovala, odstranění té 171 z potravin a zejména těch, které konzumují děti. Jo, že ten bílý pigment nemá žádnou nutriční hodnotu, tak proč tam musí být? Proč ty žvíkačky musí být bílé? Proč nemůžou být béžové? Jo, proč ty lízátka musí být takto bílé? Marketing, peníze. No, takže takto to začalo a zase vidíte, dostáváme se k dětem. Že to je opravdu nejcitlivější skupina, kterou bychom měli chránit a ne je vystavovat takovýmto zbytečným látkám, které opravdu jim nic nedají, naopak, respektive mohou jim dát nějakou alergii nebo autoimunitní onemocnění v konečném důsledku. Ale to my nevíme. My jsme ve stavu, kdy jenom se domníváme, co to může způsobit vystavení některým látkám, právě ty konečné efekty na ten organismus. Jo, a ještě jenom tady ještě teda do toho dopovím, vlastně když zvažujeme oxid titaničitý nebo oxid zinečnatý, což je další volba třeba UV filtru, jak se říká dneska, myslím, minerální nebo fyzikální, ale ono to je spíš anorganicky, tak jako takhle, jedu k moři, tak nebudu tahat sebou určitě oxid zinečnatý, jo, v opalovacím prostředku, protože proč? On vlastně přichází do vodního prostředí, protože ho smíváme a vlastně pro korály nebo vodní živočichy je velmi toxický. Proto bych se mu určitě vyhla. Pokud jdu někam na bazén nebo do města, tak samozřejmě tady jako ta možnost je. Ale jak říkám, já třeba nano nejsem zastáncem, protože nevíme, co to přesně ještě může udělat do budoucna. Ono asi nelze úplně generalizovat. Jasně, nejde, to nechci. Protože roušky určitě pomohly v průběhu řešení covidu. Ty netkané nanotextilie mohly pomoci, když asi dýchat přes ně nebylo úplně jednoduché. Nanotechnologie se uplatnily ve vývoji vakcín s lipidovými nanočásticemi, takže tady nanotechnologie dokázaly pomoci a dokážou pomoci, já nevím, Roger Federer a jeho tenisová raketa s uhlíkovými nanovlákny určitě mu pomohla a cyklistům taktéž, ale tady je to opravdu o tom erodovaném výběru, jestli opravdu to musíme dostat všude a ty nanomateriály musí pokrýt všechny segmenty. A právě my tady jsme začali u těch dětí tu stopku vystavovat a myslím, že se to celkem i podařilo. Takže ono tady ještě jsme vám chtěli ukázat, jestli můžeš, Žanet, když tak... Jo, dobře, můžu se určitě tomu vrátit. Samozřejmě to není jenom o tom, že něco patlame na sebe a může nám to vniknout do organismu a někde způsobit nějaké škody. Je to i o tom, že vlastně nějaký materiál těžíme nebo ho nějak získáváme, nakupujeme a podobně, vyrábíme, spotřebováváme, vždycky vzniká nějaký odpad. Teď je otázkou samozřejmě, kolik... co potřebujeme všechno vyrobit, v jakém množství a jaký ten odpad přitom vzniká a co se s ním dále děje. Jak jsme se bavili o tom testování na začátku, tak tady bych vlastně v podstatě to doplňuje to, co jsem říkala. Určitě by mělo být komplexnější testování a opakované, i když těch látek je velmi velké množství, ale právě myslím si, že je dobré, jako aby ty organizace spolu spolupracovaly, univerzity s firmami, se státními dalšími sektory a podobně, aby vlastně vznikly nějaké studie, které budou mít velkou hodnotu a budou
zrychlené vlastně, než nemusíme čekat na konkrétní jednu studii, ale když vlastně každý udělá tu svoji část, tak může to pomoci velmi. No a pak podmínky schvalování. Já bych tomu ještě podotkla, ono existuje právě taková oblast výzkumu, která se označuje jako life cycle assessment, což je hodnocení životního cyklu materiálu. A my jsme se bavili tady o tom, že ten materiál se nějak vyrobí, oni tomu jsou vystaveni třeba pracovníci, kteří s tím nakládají v průběhu výroby, může dojít k jeho únikům do prostředí v průběhu výroby, potom ho někde aplikujeme a je tomu vystaven spotřebitel. Takže to je další oblast toho testování, co je třeba taky nějakým způsobem identifikovat rizika a pracovat s nimi. No a další, což se dost podceňuje, je konečná fáze toho životního cyklu daného produktu. Jo, když se třeba z těch nanotextilí stane odpad, tak co se s nimi bude dít? Když, a to je krásný příklad, toto vždycky vykládám studentům v rámci předmětu rizika nanomateriálu, nanostříbro. Určitě jste slyšeli o aplikacích nanostříbra do ponožek, ono se to kdysi vyvinulo, ty aplikace pro vojáky v Perském zálivu, protože se ukázalo, že nemusí ty ponožky měnit tak často, takže s nimi si vystačí, já nevím, jestli to bylo v jednotkách dnů nebo týdnu. Nicméně je zajímavý, jenom taková vsuvka, že to mělo potom při té aplikaci na trh vliv i na mezilidské vztahy. A to konkrétně v té rovině, že údajně to vyvolávalo nezhody v manželství, kdy ženy měly jinou představu o frekvenci praní takovýchto ponožek než muži. Takže tady vidíte i další přesah aplikací nanomateriálu do tady těchto mezilidských vztahů. No a u toho stříbra, když takovéto ponožky jsou používány, tak se ví, že to stříbro na tom textilním vlákně nedrží pevně. Takže ono se uvolňuje v průběhu pracího procesu. A teď otázkou je, co my s tím můžeme dělat v případě úpravy odpadních vod. Jo, jestli stávající technologie čištění odpadních vod jsou nastaveny na to, aby byly schopny odstranit nanočástice stříbra. A ví se ze studií, že právě ty nanočástice stříbra mají vliv na organismy aktivovaného kalu, což jsou organismy, které jsou v jisté fázi toho procesu čištění odpadních vod tam aplikovány pro rozklad některých látek. Takže když bychom všichni začali nosit takovéto ponožky, zvýšila by se koncentrace těch nanočástic stříbra v odpadních vodách, tak to může v konečném důsledku vést k tomu, že budeme nuceni změnit technologii čištění odpadních vod. Jo, takže tady vidíte volba, všichni budeme nosit ponožky takto modifikovány, až ten konečný efekt na další segment, který třeba ani nás nenapadá. A to je to, co už víme. A vemte si, kolik je takových oblastí, které doposud jsme třeba nebyli schopni identifikovat tak, jak jsme se bavili o DDT třeba, a ten vliv na to, že to decimovalo populaci třeba dravců, což nás nenapadlo, nebo ty, kteří to aplikovali, nenapadlo v ten daný moment. Přesně, tam jako je dopad vlastně ten sekundární, s kterým nepočítáme v podstatě, že teďka, zrovna když si vybavím diklofenak, léčivo určené na bolestem, léčení bolesti nebo potlačení bolesti, tak při aplikaci na dobytek v Asii nebo Indii, tak tam bylo zjištěno, že pak supy umírají ve velkém, ale jako fakt na tisíce. A problém byl v tom, že vlastně oni jedli ten uhynulý dobytek a vlastně jim to poškodilo játra a buď uhynul ten samotný dospělý kus, nebo se to případně přeneslo ještě na vajíčka, která to vlastně stenčovalo z kořápku a proto vlastně spoustu se nedovýlilo. Jo? Takže tady je potřeba si uvědomit i ten sekundární dopad, který vlastně konkrétně v těch nanomateriálech je teďka ještě jako fakt hodně daleko pro nás, protože i věci, které známe, popisujeme teprve třeba se zpožděním 40 let, ale u těch nanotechnologií je to nebo na tom nanomateriálu je to vlastně podobné, no. Takže jenom sorry, doplnění. Ale bych k tomu teda, jestli to diskuze, tak no, diskutovat. Ono sice asi jsme schopni to zjistit, nebo můžeme to zjistit až za několik desítek let. Na druhou stranu jsme taky schopni se poučit z minulosti. Že? Takže v tuhle chvíli ty si třeba zmínila změnu systému filtrace vody. To není nějaká novinka. Jo? Ty si zase zmínila zbytky léčiva, které zůstávaly v uhynulých zvířatech. My bychom se hodně divili, co ještě ve vodě, která projde veškerým čistícím procesem a co tam zůstává z léků, které bere prostě široká populace lidí, například léky proti inkontinenci.
které potom ve finále jako ten zbytek ten člověk taky vyčurá. Ta odpadní voda se sfiltruje, ale on to zůstává. Jo? Zůstávají zbytky tady těchto částic. A já jsem chtěl říct ještě do diskuze jednu věc. Jestli si, Jani, ty jako odbornice na... A teď si vezmu chvíli roli moderátora. Ty jako odbornice na nanotechnologie, tak, nebo na nanomateriály. Spíš nanovědy. Tak, nanovědy, dobře, ať už je to cokoliv. Tak, když to srovnám s tím zdravotnickým prostředkem, a jenom rychlý příklad. Před 2 nebo 3 lety jsem měl možnost připravovat obrovský evropský projekt, 60 milionů euro, který měl v té době, kdy se měnila legislativa, udělat to, že, nebo výsledkem mělo být to, že se země Evropské unie nějakým způsobem spojí, udělají testovací centra a v těch testovacích centrech budou poskytovat ty správné testy pro nové zdravotnické prostředky. A to v oblasti robotizace a softwaru, protože software to je druhá oblast. Nanotechnologie, software jsou věci, které se obrovsky, obrovsky rozvíjí v oblasti zdravotnických prostředků. A u softwaru to AI, jak jsem říkal, nano AI je sexy. A já jsem seděl s tím boardem, který připravoval tenhle projekt a oni měli obrovské představy, megalomanské představy. A jedna z nich byla, že to bude úplně super, tenhle projekt, protože ve výsledku vznikne teda to testovací centrum a my máme tady v Nizozemsku 1000 dobrovolníků, kteří se půjdou otestovat na ten zdravotnický prostředek. A já říkám, dobře, když pomíneme to, že existují nějaké regulace, legislativa, že to není možné, tak zamyslete se nad tím. Vy byste podepsali to, že se půjdete otestovat na příklad robota pro operaci očí, jestli funguje? No, jestli si tam sedne ten člověk do toho, ten dobrovolník do toho sedátka a teď u toho prvního človíčka mu to oko rozřízne, tak dobrý, nevadí, nevyšlo, spravíme, zkusíme u druhého, takhle to asi fungovat nebude. A mě jde o to, že bez ohledu na to, že to byli lidi, kteří měli úžasnou představu, měli nápad, tak tam chyběla ta erudace. Jo, že ta znalost, jestli zrovna v oblasti těch nanověd, my sice bojujeme proti jako tady tyhle ty malinké bitvy proti firmám, které vystříkávají, desinfikují nanomateriály a podobně, ale to je jenom podle mě kapka v celém oceánu. A je to možná způsobeno tím, že ano, ten trh není regulovaný, podle mě nikdy nemůže být regulovaný, protože ten nanomateriál jako takový se může použít úplně, úplně na cokoliv. A obecně trhy částečně regulované jsou, třeba i ze základní elektrotechnikou, ale ne tak přísně, jako je to ten automotiv si zmínila, nebo aerospace, nebo to zdravotnictví. Konec konců i ta kosmetika léčiva. Ale obecně to nejde pojmout, že by byla celková regulace. Jestli tam nechybí osvěta spíš, a jestli, já teda upřímně nevím, jak tu osvětu udělat, já jsem tady částečně i autorem nějakých celoživotních vzdělávání v oblasti zdravotnických prostředků a legislativy a podobně, školím tady notifikované osoby a všechny tady tyhle autority. A sami vždycky přijdeme na to, že třeba pořád ještě samozřejmě spoustu věcí nevíme i přesto, že už jsme na tom pomyslném vrcholu potravního řetězce, tak jestli tady v téhle oblasti právě by nestačilo, nemělo smysl začít erudovat. Ne studenty, ale víš. To bez diskuzí určitě smysl má. Tak vemte si už to, že se nám podařilo tady toto téma dostat do programu na této naší stage a my jsme rádi, že jste si to přišli vyslechnout, tak vnímáme toto, že toto je jedna z možností, ale rozhodně v tom nepřestanem a rozhodně, ještě jednu rovinu bych zmínila, erudovat ty, kteří rozhodují o těch aplikacích. A toto jsou mnohdy političtí činitelé. Protože to jsou ti, kteří rozhodnou, tak kdo pustil do těch školek tu firmu. To musel být někdo z vedení toho městského obvodu. A ten to rozhodl. Teď otázka je, jakou měl erudici takovýto politický činitel. A určitě by mělo smysl aspoň je navést k tomu, na koho se mohou obrátit. A ono v podstatě k tomu došlo, v reálu to bylo tak, že mi se ozvala vedoucí odboru školství města Ostravy, která právě říkala, že nás tyto firmy strašně masírují a vy, když to tam neaplikujete, tak ohrožujete zdraví dětí, protože se bude více šířit
se budou šířit respirační onemocnění. A oni říkají, my si nevíme rady. My si nevíme rady, co aplikovat, co neaplikovat a s jakými argumenty je odmítnout. Takže i tak to vlastně... Ale já si tady bych trošku oponoval, protože on ten politický činitel, jako to je jedno, jestli on to bude vědět nebo nebude, to musí vědět ta firma. Já třeba zase zmíním ty roušky, kdyby někdo nevěděl, pořád je to ta stejná ta věc, to se dá na pusu a chrání to proti covidu, tak byly vypsané tendry na naplnění zásob hmotných rezerv a ten tender z pohledu České republiky byl sepsaný tak, že vlastně odkazoval na českou legislativu, evropskou legislativu a jednak na zdravotnické prostředky a druhak na osobní ochranné pomůcky a všechno to šlo proti sobě, jo? Takže on byl legislativně správně. Já jsem tenkrát byl oslovený několika firmama, jestli bych nenapsal jakoby ten odpor ve vztahu k tomhle tendru, ať se můžou přihlásit, protože kdyby to takhle přesně bylo, jak si to představují, tak by se nemohl přihlásit do toho tendru nikdo. Oni chtěli, aby ten prostředek, jinými slovy asi, kdybych to přirovnal, aby to bylo auto, které má dvě kola na jedné straně, ale bude jezdit rovně. Jo, a takhle byl sepsaný ten tender. No a odpověď byla zcela prozaická. My jsme si to tak napsali, my to tak chceme, tak to tak prostě bude. A to rozhodoval nějaký činitel. Jo? Tam prostě asi je potřeba, aby tu erudaci měli ti, kteří trošku rozumějí. Jo? Ten politik, on nestudoval nanotechnologie, ale studovali ti, kteří vyvíjeli tu nanotechnologii. No pak tady máme ještě takové autority, jako je Státní zdravotní ústav, že? Ale tady mnohdy oni nebo hygiena se opírají o stávající legislativu. Argumentace, my jenom kontrolujeme dodržování stávající legislativy, která chybí. Takže já doufám, že tady nikdo nesedí z nějakých státních ústavů, protože to bychom tak mohli debatovat týdny o tom, to kdo tam rozhoduje a odfajfkovává si, jestli tam ta věta zazněla nebo ne a už nečte tu další, aby zjistil, že jo, ale není to v té správné části. A když se bavíme o těch nanomateriálech, tady ještě jedno specifikum a to je obrovská variabilita. Jo, to je důvod, proč to doposud není. Můžete se tady dotazovat, jak to, že nic takového nikdo není schopen dát dohromady. A my tady máme skoro nekonečné varianty parametrů těch nanomateriálů. Jo? Dám příklad. Můžeme mít ty nanočástice oxidu titaničitého, o kterých byla řeč, kolem 5 nanometrů, kulovitý tvar, složení anatas nevím z kolika procent a toto je jeden scénář. Pak můžeme mít částice velikosti 60 nanometrů, kde bude anataza ruty, ale budou to třeba tyčinky. A už se to bude chovat úplně jinak. Takže proto není možné vydefinovat těch 1000 možností a víc do nějakého legislativního dokumentu. Toto... A když se to tam z druhé strany, tak z pohledu těch nanovět je možné vytvořit třeba nějakou obecnou metodiku testování, která prokáže, že ten nanomateriál je bezpečný, aspoň dostatečně bezpečný na to, aby teda mohl být aplikovaný? No, ještě záleží na koho to bude aplikováno. A my tady tak trošku, nebo ne trošku, dost narážíme na etický aspekt, protože vemte si, testování na lidech není možné, ne, že bych byla úplně zastáncem, ale děje se to na tkáňových kulturách. Zatím. Ale i tak my potom jenom extrapolujeme, jak se to bude chovat v celém organismu, což může být zase trošku jiný scénář. Takže tady vám chci jenom ukázat tu komplexnost toho problému a to je důvod, proč my jsme teď v takové situaci, kdy ti, kteří to aplikují, jsou nahony před těm, kteří se snaží držet ty otěže trošku zkrátka, ať to nepouštíme na děti takto divoce. Já bych ještě zmínila, my tady jsme ještě s kolegyní s vámi chtěli sdílet takovéto téma, které je poslední dobou poměrně aktuální, a to jsou mikroplasty. Určitě jste slyšeli, ono to dost i prošlo médií, nebo to stále prochází, ukazují se nová zjištění, kde všude ty mikroplasty jsou přítomny. Ono v podstatě se tvrdí, že nyní kromě tedy doby křemíkové ve vazbě na čipy, tak je i doba plastová. Protože vemte si, kde všude plasty najdete a když se budeme bavit o tom životním cyklu, tak v průběhu používání dochází k uvolňování částic z toho. V kosmetice,
je taktéž nalezneme, že můžeme? Samozřejmě, určitě. Nalezneme je přímo v té kosmetice a popřípadě samozřejmě ten obal, který může být plastový, dále on se degraduje, třeba když ho vyhodíme, tak slunce, voda, všechny nějaké fyzikální vlivy toho prostředí působí a může se rozkládat na menší a menší fragmenty, takže z mikro až na nano. A tady jako samozřejmě vidíte dost často takový ten marketing, kdy napíšou firmy bez mikroplastu. Ano, ten produkt nemusí obsahovat nutně mikroplasty, tak jak je známe, protože to jsou, mají nějakou definici, ale běží nám čas, takže já to velmi zkrátím. Ale on napíše, že to je bez mikroplastu, ale to, že to je v plastové tubě, je druhá věc. Samozřejmě máme možnosti, jak toto řešit jako spotřebitelé. Můžeme nakupovat, dejme tomu, koncentráty nebo nějaké krabičky, třeba mýdla, tuhé mýdlo místo tekutého a podobně. Ale co jsem chtěla vlastně zmínit, v kosmetice se říká, že byly mikroplasty zakázány. Ano, do určité míry, v určitém použití konkrétních látek ano, ale spoustu jich je, myslím, že kolem 500, které jsou jako takové, my taky jako o nich pořádně nic moc nevíme, jo? Takže to je fakt jako těžké říct vlastně, co by se mělo dít nebo nemělo, ale jsou vlastně stále povoleny. Jenom třeba ten mikroplast byl zakázaný využití jako, dejme tomu, barvivo, ale může být použitý jako emulgátor. Teď to fakt jako vymyslím si něco, jo? Nějaké, že to fakt takhle jde. Takže jako tam je to už na tom výrobci, co bude nebo nebude používat. Alternativy existují, je to jenom o tom trhu, proto se ten výrobce konkrétně rozhodne. A jo, tak tady jenom... Prostředí potom se s tím děje lecos. Ještě uvedu to do toho kontextu, proč to zmiňujeme tady ve vazbě na problematiku nanomateriálu. Ono se ukazuje, že ta fragmentace, ať už těch obalů, anebo těch různých kuliček, těch abrazivních různých gelů na čištění pokožky, se dále rozpadají až na nanoplasty. A má se za to, že ne ani tak ty mikroplasty by měly být zodpovědné za ty možné negativní dopady na prostředí a na zdraví Přesně. člověka, ale právě ty nanoplasty. A tady je popisován takový zajímavý efekt, říkají tomu efekt trojského koně, že právě ty nanoplasty jsou nosičem dalších látek, které se na ně váží a dostávají se v rámci organismu do různých částí těla. Ale nejenom v rámci organismu, ale v rámci zeměkoule. Přesně tak. Jo, určitě jste slyšeli, že existují nějaké odpadkové skvrny v mořích a oceánech. Je toho obrovské množství, dá se načíst spousty literatury i velmi jednoduše, ale když si uvědomíme, že bychom dneska zakázali jakoukoliv výrobu plastu, jsme stejně jako v uvozovkách v háji, protože ten plast tady je. A i kdyby vlastně jsme ho teďka jako to, co máme, přestali používat nové přestali bychom vyvíjet nový a přestali bychom nově ho prodávat, tak prostě to se bude dále rozkládat už to, co máme. Jo? Takže tady je opravdu potřeba tuto problematiku začít velmi vážně řešit. A přesně jak říkala Jana, tady je největší problém toho, že se dále rozkládá až na to nano, což vlastně pak můžeme. Vdechujeme ho běžně, jíme ho, mikroplastu sníme denně vlastně nějakých 5 gramů. Samozřejmě tělo si zde s čím poradí, tak, protože máme nějaký imunitní systém, ale na co ho zbytečně zatěžovat, jo? Tady je o tom vlastně trošku jako přemýšlel nad tím, co můžu, nemůžu a už budu končit. Ale chtěla jsem jenom vlastně říct, jak říkala Jana, že vlastně ten může být jako nosič a vázat na sebe různé toxické látky. Takže samo o sobě ten mikroplast jako může být, záleží z čeho je to plast, může samozřejmě to nést nějaké bisfenoly a tak, a tady je velký jako průšvih, ale může dále na sebe vázat další toxické látky, on je jak houba. Jo? A pak vlastně otázka, kde se může kumulovat v našem těle a co bude způsobovat. Končím. Ne, v pořádku. No, projede tady jenom taková zmínka, když tady projela motorka, nevím, jestli víte, významným zdrojem emisí mikroplastů do ovzduší, ono se to uvolňuje nejenom do vod, ale i do ovzduší je třeba otěr pneumatik. Když si uvědomíte, ty pneumatiky sjedete, záleží na stylu jízdy, že? Po nějaké době a ten materiál z těch pneumatik někde končí. Takže když si uvědomíme, které všechny zdroje přispívají tady k tomuto, například nátěrové hmoty, tak taktéž. Když oškrábete starý plot, tak nikdo neřeší, kde končí ten starý nátěr. Že? A takových těch zdrojů je plno. A to pak... třeba ten nejzajímavější z tvého pohledu brzdění, co? No, vlastně jsi dělal studii ohledně brzd. Tam to nejsou mikroplasty. Tam, no ne, mikroplasty ne, ale nanočástice. Nanočástice určitě, ale... Ale mikroplasty vlastně dělá tu studii z placenta, že bylo v placentě nebo v plodové vodě, ne? To bys Dobře, mohla. Zmíním. My už delší dobu, protože jsme řešili, z jakých zdrojů se nanomateriály, které třeba vznikají jako vedlejší produkty různých lidských činností,
uvolňují, tak s kolegy z patologie jsme si říkali, tak někde to končí, že? Jedna věc je půda, nebo vody, půdy, sedimenty, ale i lidský organismus. Tak jsme se začali bavit o tom, zkusme se podívat na různé tkáně, kde ty částice by mohly být přítomny. A dám takovou vsuvku ještě kolegyně z patologie, říká, no tak si řekni, co chceš, že mi tě nařežem. Že? Tak jsme vůbec pátrali, na co se podívat. Samozřejmě brali jsme to z jejich banky vzorků, ne, že bychom to brali z biopsí, ať teda to dodržujeme, to etické hledisko. A my jsme různé částice nacházeli v krčních mandlích například. No, protože když si uvědomíte, toto je první filtr vdechovaného vzduchu. Jsou krční mandle. A tam jsme našli opravdu různé částice a bylo to třeba u diagnóz chronických tonzilitid, takže chronického zánětu krčních mandlí, které byly přelečeny antibiotiky a ti krčaři nevěděli už, co to teda způsobuje a my jsme tam našli právě různé částice anorganického složení, které tu tkáň neustále dráždily a vyvolávaly zánět. No a navážu tady na ty mikroplasty. Poslední studie, kterou ještě v rámci teda naší fakulty materiálově technologické společně s kolegy z Hornicko-geologické fakulty a fakultní nemocnice Ostrava, jsme analyzovali placenty a plodové vody. A tam, no co myslíte, měl ho tam. Měl ho tam. 9 z 10, ne, to bylo? Bylo, my jsme právě měli takový celkem unikátní soubor vzorků i placenty, i plodové vody od jedné pacientky. A takovýchto pacientek bylo 10 a právě u 9 z 10 byly ty mikroplasty v placentě i plodové vodě. No, a právě ta přítomnost té plodové vodě ukazuje na to, že ty částice byly natolik malé, že dokázaly projít placentou, protože placenta je vlastně filtr. A tak, jak jsou virová onemocnění riziková v průběhu těhotenství, je to dáno tím, že právě viry z titulu své velikosti jsou schopny procházet tímto filtrem. A stejně tak i částice jistých rozměrů, což nemohly být mikroplasty, to muselo být submikronové. Jo, a tady právě se ukazuje i ta rizikovost, že ty částice jsou schopny pronikat kdekoliv v těle. Další takové jako zajímavý cílový orgán může být mozek. Že? Hematoencefalická bariéra, jestli tyto částice jí pronikají nebo ne. Takže tady vám jenom chci ukázat tu komplexnost té problematiky. Jedna věc je, kde to vzniká, co jsme schopni tady ovlivnit, aby to třeba vznikalo ve větších velikostech. Když už to vzniká, tak co s tím můžeme dělat, abychom to minimalizovali. No a když už tomu jsou vystavené organismy, tak co s tím můžeme dělat, jestli to můžeme nějak odstranit nebo ne. No. Protože současná medicína, když už teda to někde najdeme, ty částice, což se můžeme bavit, jestli třeba ty nanočástice oxidu titaničitého jsou někde v organismu těch dětí z těch školek, tak co s tím můžeme dělat? My v současné době nevíme. Nejlepší varianta je teda to tam neaplikovat vůbec. Protože co potom budeme dělat s tím, když se ukáže, že ty děti, které byly vystaveny v té školce, tady tomuto, najednou se u nich třeba rozvinula nějaká alergie nebo autoimunitní onemocnění. Takže tady opravdu ta better safe than sorry, raději neaplikovat a počkejme, co se z toho vyvine. A to ještě poukážu takový zajímavá skutečnost, kdy ta firma se oháněla žalobou. My už jsme čelili, nebo já osobně jsem čelila tomu, že přišla od jejich právníka výzva, že se máme omluvit, to, co padlo v médiích, kde zaznělo, vyčkejme, až se ukáže, jestli je to bezpečné, pak to můžeme aplikovat. Jo? Toto jim strašně vadilo, že kazíme biznis a nějakým způsobem jim kazíme reputaci, když jsme vyzvali k této opatrnosti. Jo? Tak to vám jenom chci ukázat, jaké boje se vedou a mnohdy je to opravdu dáno neznalostí chování materiálu nebo nanomateriálu v různých složkách životního prostředí, včetně organismu. A my musíme končit. Vzhledem k tomu tedy, že se naplnil čas, tak já poděkuju kolegům. Počkej, to bylo poslední slovo na záběr, tak já chci ještě říct poslední slovo na záběr. Jo. Ještě. Prosím vás, kdyby jsme vás dneska vůbec nic nenaučili, tak si zapamatujte tu nejdůležitější věc. Já to tady držím už celou dobu. Ode dneška, když poletíte na dovolenou, už se nemusíte bát toho, že na vás budou na letišti divně koukat, jak se takhle ponesete v pytlíku ten oxid zinečnatý, to byl? Na to opalování, protože víte, že to teda ubližuje korálům, takže už ho nemusíte nosit. A kdybyste se teda u té dovolené spálili a potřebovali si koupit náplast, třeba s nanostříbrem,
tak bude-li to v Evropské unii, tak můžete si být relativně jistí, že ta náplast bude bezpečná, protože je to zdravotnický prostředek. Jo, určitě. My bychom o tomhle o různých našich tématech mohli mluvit samozřejmě hodiny a hodiny, ale to bohužel nejde. A vlastně myslím, že tady máme čas, taky děkuju za pozornost, ale máme ještě prostor chviličku na máme nějaké ještě dotazy. Prostor na diskuzi? Tak se ptejte. Takže máte-li nějaké dotazy? Ježiš. Jestli mikrofon, počkáte. Ale to slyší i ostatní. Ostatní ať slyší. No, já jsem se chtěl zeptat, jak jste mluvil o té autoritě, která musí schvalovat ty zdravotnické zařízení z nanotechnologií, tak vy jste vlastně neřekl, jestli je nějaká taková konkrétní autorita, která to musí schválit. Protože vy jste řekl, jako jo, musí to někdo schválit, ale neřekl jste, že jo, je jasně, nějaká jasně. Bez toho by ty prostředky, obecně zdravotnické prostředky na trhu nemohly být. A těch autorit je dneska v Evropě kolem 30. Konkrétně v České republice máme dvě, které oni neschvalují, oni vydávají certifikát a vlastně ve výsledku ten výrobce na základě toho certifikátu prohlašuje schodu a říká, že ten výrobek je bezpečný. Takže určitě ano, určitě takové autority existují. Ano, prosím. Dobrý den. Já bych se chtěl zeptat na takovou věc, protože si myslím, že dělám v chemickém průmyslu taky do určité míry, jsem na, dejme tomu, v té druhé třetině, čili v prodeji, a podle mě ten zásadní problém je vlastně v nastavení toho celého systému, protože řekl bych, že za vším hledejte peníze. Vy jste řekl, že firma by měla sama o sobě už mít jakousi vnitřní regulaci toho, co uvede na trh a ne, a co ne, ale na druhou stranu si uvědomte to, kdo dneska sedí vlastně nahoře té firmy, těch konkrétních firm. Já to vidím sám za sebe, že dneska to nejsou technici, dneska to nejsou lidi, kteří se zabývají tím, jestli něco ublíží nebo ne. Tam je v 80 až 90% spíš ekonomický management, který samozřejmě, pokud vloží nějaké peníze do vývoje, tak chce, aby se mu ty peníze vrátily. Tady si myslím, že je ten problém. No jasně, tak jako když obecně, tak jak mají firmy nastavené business modely, jakým způsobem chcou dostávat výrobky na trh, tak jako konec konců i v tom zdravotnictví, ten pacient, a to je krutá pravda, je na posledním místě. Jo. Nemějme iluze o tom, že když vynaleznu jako výrobce něco a i kdyby to zachraňovalo životy, tak hned v ten moment mě to vlastně pojišťovny urvou ruce a začnou to proplácet a podobně. Ta pojišťovna třeba velmi jednoduše spočítá, jestliže dneska léčím 10 lidí a vy říkáte, že můžu léčit 1000 lidí, tak to není ekonomicky pro mě, jako pro pojišťovnu výhodné. A naprosto souhlasím, jo, že tady v tomhletom případě nahoře sedí teda lidé, kteří, ale oni principiálně musí generovat zisky, že? V tom zdravotnictví je to trošku lepší u těch společností, protože tam máme tu regulaci jako takovou. Já jsem spíš poukazoval na to, že jako by měla být ta erudace toho, aby to nebylo vždycky přes čáru jenom, jo? Aby i ti vývojáři, kteří vyvíjejí, tak aby vyvíjeli s vědomím, že, a na to jsem navazoval, jestli existují nějaké testy obecné, a vyvíjeli s vědomím, že na konci ten výrobek teda bude aspoň prokazatelně objektivně bezpečný. Ne to, že řeknu já, že to je bezpečné, jo. Takže tak to. Ale určitě je to boj s větrnými mlýny. Ještě nějaký dotaz? Nebojte se. Tam no. Pan? Děkuju, dobrý den. Já bych se chtěl zeptat, jako úplně normální, obyčejný člověk, jestli mám nějakou šanci se ještě zachránit a jestli mám si kupovat nějaké BPA plasty a kosmetiku ve skle a takové věci, nebo jestli už jsem úplně ztracený a ty mikroplasty mám napříč celým tělem. No, to jako je... vy konkrétně? No, když se na vás podívám, nevím. Ono to nejde jenom o tu kosmetiku, samozřejmě ty mikroplasty, nanoplasty přijímáme běžně z okolí, z čehokoliv, na cokoliv, jako v podstatě sáháme, i je to ve vzduchu, zpětné, ve vodě to máme, takže ano, máme vlastně všichni v těle, najdeme je na Antarktidě, najdeme je prostě všude, jo, kde nejsou možná ještě ve vesmíru, jo. Ale... Myslím, že už taky. Taky? Mm-hmm. Tak pardon. Atmosféry.
OK, tady se musím dovzdělat. Nicméně, abych odpověděla trošku na vaši otázku, pokud chcete být BPA free, BPA možná víte, to jsou bisfenoly různé, tak BPA je teda konečně teda vlastně jeden druh bisfenolů, samozřejmě jich máme spousty. A když tady zase navážu, tak ano, bisfenol A byl super, nebo je super, je využívaný v plastech, jako aby byl tvrdý, ten plast odolný. A najdete ho ve široké škále výrobku, pardon. A tak ho výrobci zjistilo se, že samozřejmě je to karcinogen a že by se od něho mělo upustit, tak nahradili jej novými bisfenoly, bisfenol F, bisfenol S a buví jakou ještě abecedou. Nicméně zjišťuje se, že jsou ještě horší než ten bisfenol A, jo? Takže když má výrobce napsané na flaštičce bisfenol free, neznamená to, že tam třeba není jiný nějaký druh třeba bisfenolu, popřípadě jiné látky, která potenciálně může být také ještě ve finále víc škodlivá, jo? Ale je to těžký. Co jako vlastně dá se udělat, je omezit ty plasty obecně minimálně takhle. Vždycky, když máte plast, nedávat do toho horké. Takže neohřívat mikrovlnce, ať si každý říká, co chce. Nelít do toho horkou vodu, jo. Takže pokud máte nějak, a nedávat to na sluníčko. To jsou takové jako za tři pravidla, kterým se jako můžete asi vyhnout. A pokud chcete minimalizovat obecně příjem mikroplastů, tak si třeba můžete koupit i nějaký filtr na vodu, protože balenou vodu, jako nemá smysl kupovat, tam ty mikročastice jsou také. Ale případně vlastně to už je jakoby léčení toho důsledku. Tady je potřeba vlastně zabránit tomu, aby se to vůbec jako dělo, aby jsme toho měli tolik všude a jak tomu zabránit, ale to už je zase na úplně jinou debatu. Takže odpověď na vaši otázku je složitá, ale jsou metody, kterým můžete minimálně zamezit nějaké množství příjmu těchto částic do svého těla. Jo, ale to můžeme když tak probrat potom někde. No a se ozvěte. Ještě bych řekla, je třeba asi věřit v sílu svého imunitního systému, protože organismus má jisté obranné mechanismy, ale taky záleží potom na dávce, že jo? Protože rozdíl mezi lékem a jedem je v dávce, i když tady se nebavíme o léku, ale mnohdy o tom, v jaké množství to přijímáme do těla a jak ten organismus je schopen se s tím popasovat. No to jsem chtěl říct já, jestli se chcete zachránit, já třeba beru C-čko a je mi dobře, nemyslím na to a zase to funguje. Taky se to dá takhle řešit. Ještě nějaký dotaz? Ano. Dobrý den. Já bych měla dotaz jeden a ten by byl... Pardon? Pardon? To tady jenom reagovali na sebe, jo. Můžete pokračovat. Já bych měla dotazy dva teda. Jeden na tu studii s těmi placentami nebo výzkum minimálně. Když jste zjistili alespoň u jedné té účastnice, že ty nanočástice neměla v placentě ani plodové vodě, jestli jste zkoumali jiné parametry, které to mohly ovlivnit, že třeba používala kosmetiku bez nanotechnologií nebo nějakých nanočástic. A druhý dotaz je potom na všechny účastníky a poprosila bych vás o pravdivou odpověď, nejenom společensky přijatelnou, a to je, jestli byste si vybrali život bez nanotechnologií, anebo druhý extrém, který by byl život, pardon, s nanotechnologiemi v plné míře, že nebude omezen žádnou zákonnou normou nebo něčím takovým. Děkuju. Teda, to je tak velmi... první dotaz. První. Tak nešli jsme až tak do hloubky, protože nemáme až tak detailní informace o všech těch pacientkách. Určitě je to dobrý námět, nicméně můžeme diskutovat o tom, zda třeba ty nanoplasty tam nebyly přítomny, ale byly třeba jenom pod detekčním limitem metod, které jsme v dané studii používali, což je taky možná varianta. Takže toto byl vůbec jako první zjištění. Jsme to přímo v tom článku, je to název jako first evidence tady tohoto výskytu. No. Takže jestli takto je dostačující tato odpověď. No a zda zcela bez nebo zcela s, to je teda záludná otázka. Já bych, jestli můžu teda, můžu ještě mít čas na přemýšlení, já už mám jasno. Co se týče mě, tak ani jedna není správně. Já jsem určitě pro nano. Máme prostě to, co objevovat a ten přínos může být opravdu velký, pokud to uděláme správně, ale samozřejmě z historie víme, že jsme udělali spoustu kopanců. Nicméně já nejsem určitě proti, jsem pro, akorát samozřejmě ta legislativa tam musí určitě být.
Takže taková polovičatý zase. Mě napadá přirovnání, zase tady vytáhnu automotiv. A přirovnala bych to k tomu, jestli pustíme tank na pěší zónu. Jo? A nebo budeme dbát na bezpečnost těch, kteří se tam vyskytují a pustíme tam maximálně 4 kolky. Takže to opravdu asi nelze úplně jednoznačně říct, jestli to zcela otevřít, nebo to zcela zavřít. Něco mezi. A ono je to, vemte si, že všechno je to o jakémsi vybalancování. Vždycky s mírou. No. A tvůj názor? Já si myslím, že jako pro mě je to vlastně ta oblast nanomateriálu, nanotechnologií asi velmi srovnatelná třeba s tím AI. Všichni o tom mluví, všichni AI dneska používají a v tom zdravotnictví obláž se o tom mluví, že je to skvělý nástroj. On to je skvělý nástroj, když se správně používá. A myslím si, že ať už nano nebo AI, tak obě dávají obrovskou příležitost k tomu udělat něco dobře, správně, lépe, ale musí se umět správně použít. Nepotřebujeme regulace. Regulace vzniká jenom proto, protože až velká míra lidí začne ty nástroje používat nebezpečným způsobem. Kdybychom neměli těch, Gaussova křivka je vždycky stejná, kdybychom neměli těch pár procent, kteří je skutečně nebezpečně použijou, nikam bychom se nedostali. Kdyby nebylo fuck-upů a failů, tak se nikdy nic nepovede. Takže i takhle musíme se posouvat. Ale regulace, obecně legislativa, dává akorát bariéry tomu, ať to neděláme všichni. Ať to dělá jenom právě ta hrstka odvážených, kteří to jsou schopni zkusit. Takže já si myslím, že ať už to nano, nebo to AI, tak dává obrovskou možnost a otevírá obrovské dveře, vrata směrem do budoucna, jakým způsobem je použít a napasovat na to, abychom se měli lépe. Jo. Ale to bude chvilku trvat. No. Tak je to o tom zodpovědném přístupu k těm aplikacím. Přesně. To je asi ta message, kterou bych já řekla, že bychom chtěli tady tímto to ukončit, že nelze říct, je to špatné, je to dobré, ale záleží, jak je to použito. To byla pravda, společensky přijatelná verze je, že my to používáme správně. Ano. Tak máme ještě nějaký dotaz, prosím? Nebo tam vzadu? Dobrý den. Mě by ještě zajímalo, jak dopadla ta žaloba proti vám. No, tak náš univerzitní právník se stejně ostře proti tomu vymezil, že ta společnost nemá žádný důkaz, který by nasvědčoval tomu, že my jsme nějakým způsobem jim snížili zisky z těch aplikací, že by museli opravdu přijít s konkrétním důkazem, aby uspěli s tou žalobou, takže stejně ostře bylo odpovězeno, ale přiznám se, já kdybych odpovídala, tak zdaleka nejsem schopna, tak jak právníci, a v tomhle teda respekt vůči právníkům, kteří jsou schopni takto ostře reagovat. A zatím je klid. My jsme tedy s kolegy, to, co ještě nepadlo, my jsme vydali expertní stanovisko společně ještě s panem docentem Maďarem. Já myslím, že můžu jmenovat, protože prošlo to i médií. Radši nejmenuj. Kolegy ze zdravotního ústavu. Ani pana docenta Maďara nejmenuj radši. A šlo to do médií, takže nic tajného to není. A toto bylo poskytnuto právě odboru školství města Ostravy, kteří, aspoň co mám informace od nich, byli rádi, že mají něco v ruce a mohou takto tedy kontrovat tady na ty výpady těch firem, že jich bylo více, že se nestarají o zdraví dětí. Takže zatím je klid, my jsme byli rádi, že jsme vytlačili z těch školek a škol, protože byly ještě takové aplikace, najdete to, když si koupíte elektroniku, tak si můžete připlatit za nástřik těchto nanočástic nebo toho povlaku na elektroniku, kterou zakoupíte v jistém e-shopu. A to je právě ta společnost, kterou tady zmiňuji. Byla snaha vystříkat různé učebny základních škol, že se tam střídají žáci a tím se šíří infekce, ale náš primární cíl bylo je vytlačit ze školek. Jo, protože to bylo i diskuze, které jsme vedli s pediatry,
a ti říkali, jaký je hlavní účel předškolního vzdělávání. To není ani tak o vzdělávání, je to o socializaci a promoření. A my, když budeme ty děti umísťovat do sterilního prostředí, tak neumožníme tomu imunitnímu systému, aby rozvinul ty obranné mechanismy, takže naopak to může být kontraproduktivní. Jo, takže tady vidíte, že se to diskutovalo opravdu s různými odborníky. Zatím je klid, uvidíme, jestli přijdou pánové z té společnosti s něčím novým. No do dneška, já myslím, že dneska se to přenáší. Je možné, že po dnešní tady této diskuzi se posuneme někam dál v této kauze. Je to klidně možné, ale myslím si, že stojí za to do toho rizika jít s ohledem na ty děti a i jejich rodiče, protože tady toto byla kauza, která se týkala i hlavně těch rodičů, protože vemte si, že ten rodič svěřuje do toho předškolního zařízení to dítě s vědomím toho, že je o něj, jak je nejlépe možné postaráno. A nemuselo tomu tak být. Ano, máme tady ještě dotaz. Já se omlouvám, že do toho musím vstoupit. Možná vám nechám ten prostor zodpovědět dotaz, pokud dámy a pán budou ochotné. Potom už mimo záznam, omlouvám se, musíme už se chystat na další diskuze, která tady začne už za necelých 15 minut. Takže mnohokrát děkujeme Janě Kukučové, Žanetě Milošové a Lukáši Petrovi. Děkujeme. Taky děkujeme. Kdyby chtěl někdo něco probrat, tak si mě najděte.